představil dalšího přednášejícího. Jarda Brichta vystudoval hospodářskou politiku na Ostravské univerzitě a od roku 2007 pracuje ve společnosti X-Trade Brokers, kde nyní zastává pozici hlavního analytika. Názorem vychází z tradice rakouské ekonomické školy. To máš z mého blogu, ne? To je z mého blogu? No. A v tom duchu se nesou jeho přednášky a články. Je jednou z výrazných pozorností tohohle směru český kofejně, protože jako jeden z mála to dotáhnul do televize, kde ho občas vidíte a teď ho uvidíte ještě častěji určitě. Takže dneska mi dáme říct něco o tom, jak na tom zbohatnout, takže to není to praktického. Ok, díky moc. Dobrý den, neřeknu vám o tom, jak zbohatnout, to říkám dopředu. Díky za představení, jenom si co dělám zhruba, pracuji v XTBčku, XTB Brokers, což je brokerská firma, která se zabývá obchodováním na finančních trzích v několika zemích, vlastně zejména obchodováním s deriváty na měnovém trhu. Já tam dělám pozici analytika, to znamená občas, kde někdo něco chce vědět, tak mu to řeknu. A klientům nikomu neradím kamarádovat peníze, prosím vás, a tak dále, to absolutně tohle není vůbec jako předmětem mé činnosti. No a samozřejmě nějaké PR v televizi a v médiích a tak dále, prostě takový ten ksicht, který se vždycky nemusí ukázat. Já nejsem nějak moc velký teoretik, takže to, co mě zajímá, jsou finanční trhy a snažím se nějakým způsobem pochopit, jak fungují a jakým způsobem nějak dát si dohromady to, co se děje ve světě, co se děje na trzích. A tak nějak jsem postupem času dospěl k tomu, že rakouská ekonomie je asi jednou z těch nejlepších, nebo jedním z těch nejlepších nástrojů, jakým na ty finanční trhy nahlížet. Nemyslím teďka úplně nějak nahlížet jakoby z hlediska jednotlivosti, ale dívat se na trhy jako na celek. Na to, co se na finančních trzích děje a vůbec ve světové ekonomice, to vám podle mého názoru ekonomie, která se učí na vysokých školách, ta mainstreamová ekonomie, tak to je v tomhle směru naprosto nepoužitelná, prostě nula. No, tam, jakože, to jsem pochopil už velmi brzy, kdy já jsem tu ekonomii v podstatě nenáviděl, já jsem ji nechápal, mě to nebavilo, prostě to je hodně matematiky a tak dále. A pak jsem otevřel pár knížek právě Rakušanu, najednou to prostě začalo dávat smysl, jo? Což to bylo přesně to, co jsem hledal. A proto jsem u toho zůstal, proto mě ta ekonomie prostě baví, protože ona, když řeknu, že je jednoduchá, jak to je jako divný, ale ona je opravdu jednoduchá a je prostě pochopitelná a dává smysl, je logická prostě, což je to, co prostě by měl každý student hledat. Tak, no. Jak už jsem teda předeslal, budu se bavit zejména o finančních trzích. Předem říkám, že žádná ekonomie na světě vám nepomůže nějakým způsobem zbohatnout, na to samozřejmě potřebujete další nějaké vlastnosti, které vám nikdy nikdo nenaučí, které musíte rozvíjet sami. A samozřejmě většina těch hedge fund manažerů a tak dále, to nejsou vůbec rakouští ekonomové. Jsou prostě lidi, kteří mají něco, co ostatní nemají a co vám já nedám, prostě to se musíte naučit sami. Každopádně, jak už jsem říkal, dá se pomocí té ekonomie docela dobře nahlížet na to, co se na trzích děje. A pokud pochopíte, co vám říká, zejména v oblasti, která mě zajímala úplně nejvíc, a to je oblast úrokových sazeb a jakým způsobem úrokové sazby ovlivňují ekonomiku, a to, co se děje na trzích, tak pak jako podle mě máte nějaký edge, máte něco, co vám minimálně pomůže se ochránit před tím, co by do budoucna eventuálně mohlo přijít. Protože víte, že něco není v pořádku a hrozí třeba i nějaký prostě průšvih do budoucna. Tenhle graf, to je vývoj vlastně akciového indexu v Americe, indexu Dow Jones, si znáte, nejznámější index na světě, který v sobě zahrnuje x desítek, ne, Dow Jones je 30 jenom, ale několik prostě těch největších amerických firm, těch největších měn. A v podstatě hodně lidí si jej vykládá jako něco, jako nějaký graf, který vám zachycuje, jak se daří ekonomice. Jo. Když se na ten graf podíváte, tak vidíte, že zhruba od toho roku 1975, kam jsem sehnal, nebo kam jsem sehnal data, dodnes v podstatě nepřetržitě roste, pokud pomineme samozřejmě nějaké ty výkyvy. Tak pokud se na to podíváme, tak v tom roce, před těmi 30-40 lety byl někde na tisíci bodech, tisíci dolarech, dnes je na 15,5 tisíce dolarech, takže samozřejmě úžasné, růst, perfektní investice, pokud jste měli to štěstí, ale vy jste určitě nikdo neměli, ani já. A když se zeptáte jako lidí, a nejenom lidí normálních, ale zeptáte se i ekonomů prostě a novinářů, proč
vám ten index jako pořád roste, tak slyšíte hrozně moc, a hrozně moc důvodů. Já se vás ptát nebudu, protože vy to určitě víte, už i z té přednášky předešlé, je to samozřejmě zřejmé. Přesto ale ty argumenty jsou hodně nesourodé, roste produktivita, daří se firmám zvyšovat zisky, bohatneme všichni, technologie, internet, telefony, prostě to všechno stojí za tím, že nám ten index roste. Což je samozřejmě nesmysl, protože ten hlavní důvod je absolutně jednoduchý a nemá nic společného s tím, jak se ekonomice daří nebo jak se jí nedaří. A je to právě ta inflace. Je to právě to, že peníze docela dramaticky za posledních pár desítek let ztratili na hodnotě. No a proto nám prostě rostly nejenom akcie, ale rostly nám i ostatní ceny zboží a služeb v ekonomice. Přesto ale pokud se podíváte na články v médiích, pokud se podíváte na to, co se běžně vysílá v televizi v nějakých ekonomických relacích, podíváte se na to, co se třeba i učí na školách, tak hlavně ty média, to je úplně nejúžasnější, tak když se těm akcím daří, tak máte titulky prostě, jak je to super, jo, že akcie rostou. Takové je dnes jako vnímání toho, jak ten akciový index funguje. Růst toho indexu je skvělá zpráva, růst toho indexu je něco, co je vnímáno pozitivně, protože se daří, je to v zelených číslech, a pokud to klesá, tak je to špatně, protože přece akcie nemůžou klesat, protože když klesají, tak přijde krize. Jo? A to není vnímání pouze veřejnosti, ale takhle třeba mluví i lidé, kteří by měli být těmi nejpovolanějšími, to znamená, v podstatě růstem akcí se dnes ohání i šéf americké centrální banky, který je pokládá za důkaz toho, že ta jejich měnová politika je úspěšná a že ekonomice se daří, protože přece rostou také akcie a všude jsou duhy a jednorožci a všechno skvělé. Každopádně, když se podíváte na tenhle ten graf, tak tohle je venezuelský akciový index, nevím, jak se jmenuje, a ten vám, prosím vás, od roku 2012 vystoupal o nějakých 994%, to znamená 1000%. Za rok a půl se vyšel teda o 1000%. A tohle už je špatně, jo. Tohle najednou je špatně. Nikdo vám neříká o tom prostě z těch finančních poradců, běžte, investujte do venezuelského akciového indexu, protože je tam úžasné zhodnocení. Prostě desetinásobek za rok a půl to udělalo v minulém roce a já vám garantuju, je vysoce pravděpodobné, že to udělá další desetinásobek prostě za třeba další dva roky, jo, v případě Venezuely. Každopádně to nikdo neříká z těch ekonomů a tady je taková zvláštní jako dichotomie prostě, nebo takový zvláštní rozpor, že jako 1000% za rok a půl je špatně, ale 35%, který udělal za stejnou dobu, nebo možná i víc, 40%, který udělal index v Americe, tak to už je dobře. Jo, a to prostě nedává smysl. Jo? To prostě člověka, který jako trošku přemýšlí nad tím, proč jako tohle je špatně, a proč těch 40% je dobře, a teďka dobře, tak 1000% je špatně, tak třeba 500%, jo? Tak to je taky špatně, nebo to je dobře. 500% pravděpodobně většina lidí řekne, že za rok to je ještě jako moc, to je špatně, protože to je vysoká inflace. 100%, tam už se nejsem tak jistý. 100% udělali třeba v Americe indexy nějak v roce 2009 až 2010, ale 30%, 20% to už je úžasná zpráva. Jo? Samozřejmě, že v každém případě, jak v tom případě Venezuely, tak v případě té Ameriky je to pouze důsledkem inflace, pouze důsledkem znehodnocování peněz. Ale zatímco tahleto inflace není tolerována, tak ta inflace, která momentálně na finančních trzích probíhá v Americe a je o pár řádů nižší, tak ta už tolerována je. Když tohleto víme, když si uvědomíme, že skutečně ten vývoj na akciových trzích nesouvisí vůbec s ničím jiným, než dlouhodobě s tím, jakým způsobem jsou znehodnocovány měny, tak máme nějaký fakt. Jo? To není žádná moje teorie, to jsem si nevymyslel, to není nějaký názor analytika, prostě to je fakt, že dlouhodobě, pokud se znehodnocuje měna, tak rostou akciové indexy. To je fakt číslo jedno. Když tohleto víme, tak můžeme říct s jistotou, opět ze 100% jistotou, není nic, co by prostě jakoby byl nějaká domněnka, že pokud nám dlouhodobě bude růst peněžní nabídka nějakým tempem, dostatečně dlouhou dobu, tak můžeme
říci zcela jistě, že dlouhodobě nám poroste také hodnota těch akciových indexů. Tohle je mimochodem právě růst peněžní nabídky ve Spojených státech, ten žlutý graf. A stejně tak můžeme říci to, že pokud nám 20-30 let ta peněžní nabídka bude prostě klesat nějakým tempem, tak je vysoce pravděpodobné, nebo jisté, že dlouhodobě bude klesat také hodnota těch akciových indexů. Jo, to je fakt, který nelze absolutně žádným způsobem zpochybnit. Když si tohle uvědomíme, tak můžeme v té úvaze postoupit o krůček dál a můžeme se zeptat, proč nám ta peněžní nabídka vlastně roste a zdali nám může růst i nadále, nebo bude klesat, jakým způsobem se ta situace bude vyvíjet. Já jsem si to pojmenoval pracovně, nebo ty důvody jsem si pojmenoval jako pracovně, takže v prvním případě nám roste tehdy, když v centrální bance sedí kamarádi politiků, a v druhém případě nám roste, když v centrální bance sedí ekonomové. V tom prvním případě je ten růst peněžní nabídky velice jednoduchý a není těžké jej odhalit. Prostě si nějaký politik někde se rozhodne, že potřebuje víc finančních prostředků a nechce je vybírat zdaněným, protože daně jsou samozřejmě velmi nepopulární dnes. A tak se udělá tak, že prostě dosadí svého člověka do té centrální banky a řekne, natiskni mi nějaké peníze. Pokud jich natiskne relativně málo, tak to nepozná. Ta ekonomika v podstatě, každopádně většinou tomu bývá tak, že když už se tam nějaký takovýhle člověk dostane a poruší všechny ty zavedené konvence, tak ta situace se většinou vymyká z rukou a v ten moment potom se dostáváte do této situace, kdy prostě máte tolik peněz, že si s ním můžete postavit třeba hrát. Jo. Tohle je samozřejmě hyperinflace, to už je ten úplně extrémní případ, kdy na těch jednotlivých bankovkách už se začínají pouze připisovat ty nuly prostě a další nuly. V tomhle to je velmi jednoduché, ale tohle je samozřejmě unikát. To není něco, co by probíhalo na západě nebo v těch vyspělých ekonomikách. Tohle se děje v Zimbabwe, nebo se to dělo. Tohle se děje v menší míře ve Venezuele, v Argentině. Možná se to bude dít někdy v Evropě zase, těžko říct. Ale tohle není to, co by nás dnes zajímalo. To, co nás zajímá, je ten druhý případ, kdy v centrální bance sedí ekonomové a v tomto případě ta peněžní nabídka roste jiným způsobem. Já nevím, jestli jste se tady o tom včera bavili, ale můžu se vás zeptat, víte, jak dnes vznikají peníze v tom systému? No, přesně tak, že vy to víte, ale zase, jo, jako, pokud se na tohle zeptáte prostě normálního člověka, který se třeba nezajímá nezajímá se úplně o tuto ekonomii, tak prostě většina lidí to neví. No, není s tím obeznámeno. Znamená ten multiplikátor v tomhle případě, já ho zjednoduším, převedu to na ten pro ty třeba, co neví, nebo to vysvětlím krátce. Budu mluvit o povinných minimálních rezervách. Předem říkám, že to není dnes ten klíčový faktor, který ten multiplikátor ovlivňuje, protože dnes ten multiplikátor je ovlivněn především požadavky na jakou kapitálovou přiměřenost, na to, kolik kapitálu proti těm půjčkám banky musí držet. Přesto ale tohle je takový hodně, hodně jednoduchý a hezký příklad, na kterém se to dá docela pěkně vysvětlit. Prostě pokud já mám dneska 100 000 korun a dám si je do banky, chci si je tam uložit a banka nemá povinnost držet těch 100 000 korun na nějakém účtu, nemá povinnost je 100% krýt, má třeba povinnost v rámci povinných minimálních rezerv držet jenom 10% z té mojí částky, tak ta banka udělá prostě to, že těch 90 000 vezme a může dát někomu jinému pomoc prostřednictvím úvěru. V podstatě vytvoří peníze z ničeho, protože já si myslím, že mám 100 000 a na tom účtu je fyzicky 10 000 a 90 000 má dnes někdo jiný. To znamená, já dnes, pokud přijdu do banky, budu si chtít vybrat těch svých 100 000, ta banka je mít nebude a v podstatě zkrachuje. Což je princip, který je samozřejmě dlouhodobě velmi populární. Funguje zejména z toho důvodu, že banky předpokládají, že ne všichni najednou přijdou do té banky a nebudou si chtít ty své peníze vybrat. To znamená, že vždycky budou mít nějakou rezervu dostatečně velkou na to, aby vypořádali i třeba nějaké větší požadavky na výběr těch depozit. No, každopádně ten příběh nekončí tím, že ona vydá 90 000, potom ona to vydá někomu, ten někdo si je uloží do druhé banky, ta druhá banka si 90 vezme 81. 9 uloží, 81 tisíc půjčí a tak dále a tak dále. Ten efekt se samozřejmě teoreticky může multiplikovat při 20% rezervách v podstatě získáte nějaký pětinásobek
peněz, které jste vložili do té banky při 10% rezervách, už máte z jedné 100 koruny 1000 korun a při 1% rezervách byste teoreticky mohli mít z jedné 100 koruny 10 000 korun. Takhle dnes vznikají peníze. Je potřeba uvědomit si opravdu to, že peníze dnes vznikají tím, že banky úvěrují, že banky vydávají úvěry, vykonávají úvěrovou expanzi a že v podstatě peníze v moderní době vznikají jako dluh. Peníze se dají do banky, banka někomu půjčí, vznikne peníze, vznikne dluh. Tohle, když víme, to je opět fakt, který těžko bude kdokoliv zpochybňovat, tak si můžeme zase posunout o trošičku dál, protože si uvědomíme, že míra té úvěrové expanze, toho, jakým způsobem roste ekonomice peněžní nabídka, je určena především jedním základním faktorem, a tím jsou úrokové sazby. Logicky, pokud je nějaká tržní úroková míra v té ekonomice třeba kolem 5% nebo 10% a centrální banka, která má dnes kontrolu nad úrokovými sazbami, nad krátkodobými absolutní, nad dlouhodobými jako omezenou, řekne, že chce snížit úrokové sazby, no tak je sníží z 10% třeba na 5% a tím v podstatě stimuluje domácnosti, státy a firmy, které se nechtěly zadlužovat při 10%, protože to bylo hodně drahé, stimuluje k tomu, že se budou zadlužovat, protože najednou si můžou půjčit za 5%, což je super deal, protože si za 5% půjčí a někam investují a třeba tam budou mít nějaký výnos nebo si něco koupí, spotřebují a tak dále. To znamená, míra úrokových sazeb je klíčová pro řízení úvěrové expanze a je to hlavní nástroj, který centrální banky mají k ovlivňování ekonomického růstu a toho, jak ekonomika roste nebo jak naopak zpomaluje. Snížení sazeb zapříčiní úvěrovou expanzi, peněžní nabídka se zvyšuje, zvýšení sazeb zapříčiní úvěrovou kontrakci, peněžní nabídka se začíná snižovat nebo to tempo jeho růstu se zpomaluje. Když se podíváte na tenhle ten graf, který zachycuje nominální sazby v Americe, jsou to desetileté státní dluhopisy, někdy od roku 1980, tak vidíte, že ty sazby v podstatě nepřetržitě klesají až do dneška. Ještě nedávno byly pod 2%, to jsou na nějakých 2,7% nebo 8%. Klesaly samozřejmě také reálné sazby, které byly dokonce negativní ještě před pár lety, teď jsou lehce pozitivní. A to v podstatě znamená, že celou tu dobu, celých těch už více než 30 let, centrální banka ve Spojených státech stimulovala banky k tomu a stimulovaly subjekty domácnosti k tomu, aby se víc zadlužovaly, banky, aby víc půjčovaly a ona je tím hlavním motorem růstu peněžní nabídky. To, že nám klesaly úrokové sazby, to je ten klíč k tomu, aby jsme pochopili, proč nám rostla peněžní nabídka a proč historicky dlouhodobě rostly ceny akcií, protože se zvyšovala peněžní nabídka. Dnes samozřejmě máme jaký malý problém, a to je ten, že ty sazby už v podstatě dosáhly na své dno. Ono už je moc jako snižovat nelze, protože nemůžou být záporné. Čímž v podstatě jsme dosáhli situace, nebo centrální banky dosáhly situace, že ten hlavní nástroj, kterým stimulovali tu úvěrovou expanzi, už v podstatě nefunguje. Jo, už dneska nemáte, jakým způsobem stimulovat domácnosti a firmy k tomu, aby se víc zadlužovali, protože oni už jsou zadluženi na úroveň, která odpovídá 2% úrokovým sazbám. OK, můžete je snížit na 1%, možná si půjčí ještě trošku víc, každopádně ten potenciál k tomu dalšímu stimulování toho zadlužování a růstu peněžní nabídky skrz úvěrovou expanzi je dnes naprosto minimální v porovnání s tím, kde byl za posledních 30 let. Celý ten proces snižování úrokových sazeb nevedl pouze tedy ke zvyšování peněžní nabídky, ale vedl samozřejmě i ke zvyšování celkového zadlužení, protože, jak jsem říkal, peníze dnes vznikají jako dluh. To znamená, tenhle ten graf, máte tam tři křivky, ta oranžová to je zadlužení domácnosti od roku 1980, ta zelená je zadlužení firem od roku 1980, doufám, že to dobře vidíte, a ta fialová je zadlužení federální vlády Spojených států od roku 1980. Vidíte, že ta nominální výše toho dluhu skutečně masivním způsobem narostla z těch posledních 30 let a nerostla pouze nominálně, ale co je nejdůležitější, je to, že ona rostla především reálně. A to zjistíme tak, že si celkový ten dluh prostě převedeme na to, kolik tvoří procent HDP a zjistíme, že v tom roce 1980
To bylo nějakých 120% HDP, to znamená sečtení těch dluhů domácností, firem a státu, když jste dali všechny dohromady, tak to bylo 120% toho všeho, co ta americká ekonomika vyprodukovala za jeden rok. Dnes je to nějakých 220 nebo 230% a je logické, že ten graf prostě nemůže růst do nekonečna. Nominální dluh může růst samozřejmě, ale reálně už se těžko budou schopni ty domácnosti, firmy a státy zadlužovat více, než na této úrovni, protože prostě nebudou mít na to, aby ty své závazky spláceli. Většina domácností předlužených v Americe, v Evropě, na těch vyspělých trzích, kde skutečně velká část příjmu jde na to, aby zaplatili své dluhy, hypotéky a tak dále a tak dále, takže moc peněz nezbývá. Proto ta celková míra nemůže prostě růst nějak výrazně výš. A protože dnes už jsme na těch 0%, na těch 2% úrokových sazeb, tak je vysoce pravděpodobné, že příliš nad ty současné úrovně celkově ten dluh nebude moct narůstat. Když si tohle uvědomíme, máme jednu z těch hlavních odpovědí na to, proč v posledních 30 letech rostly akcie. Víme, že to je růstem peněžní nabídky a víme, proč ta peněžní nabídka rostla. Znamená, když k vám přijde nějaký finanční poradce, ekonom, analytik, kdokoliv a řekne vám, investujte do akcí, protože pojďte se na ten akciový index, on roste prostě 30 let v řadě a já, protože si myslím, že extrapoluju ten růst, prostě dám si ho na další 30 let, tak zase poroste, tak se musíte zeptat na to, jestli si myslí, že se bude dál zvyšovat peněžní nabídka, že se bude dál zvyšovat zadlužení, protože jedině tehdy může nám ten akciový index nějakým způsobem dál narůstat. Není to samozřejmé, že tak, jak rostly ty akciové indexy v minulosti, tak porostou i v budoucnosti. To je prostě nesmysl. Jo? V minulosti byly nějaké podmínky, sazby nám výrazným způsobem klesaly, reálně nám všechny ty finanční aktiva rostly, dnes můžou růst maximálně o inflaci, protože ty sazby jsou na těch extrémně nízkých úrovních. To jsou tedy akcie. Podívejme se teď na další velmi důležité aktivum, kterým jsou dluhopisy. Většina z vás, nebo i z vašich rodičů, pravděpodobně dluhopis přímo nemá, ale když řeknu penzijní fond, tak už samozřejmě všichni víte, že jsme doma, prostě penzijní fondy investují do dluhopisu. Pokud se nebude dařit penzijním fondům, tak pravděpodobně nebude žádný důchod. Takže je to aktivum, které je, to stejně nebude, ale je to aktivum, které je velmi důležité. Opět, úrokové sazby v případě ocenění dluhopisů hrajou naprosto klíčovou roli. A já to vysvětlím na jednoduchém příkladu. Představte si, mám dluhopis, já, Jaroslav Brichta Corporation, si potřebuji půjčit 100 000 korun. Tak co řeknu? Řeknu, půjčte mi 100 000 korun na 5 let a já vám dám 10% kupon. To znamená, první rok dostanete 10 000, druhý 10 000, třetí 10 000, čtvrtý 10 000 a pátý rok vám dám 110 000, protože vám vrátím tu moji půjčku. OK, dobrý deal. Pokud vy jako investor očekáváte 10% výnos ze své investice, tak ta cena dluhopisu bude přesně 100 000 korun. Každopádně, co se stane, když vy budete očekávat výnos, který je nižší? 5% třeba. Protože na trhu je normální, že je 5% výnos a pokud máme 10% dluhopis, což je úžasné aktivum, pokud na trhu je 5% výnos, tak se prostě stane to, že cena toho dluhopisu bude tak dlouho růst, až ten kupon těch 10 000 nebude 10%, ale bude 5%. To znamená, cena musí vyrůst na 104 761 korun, aby těch 10 000 bylo 5% z těch 104 761 korun. To znamená, pokud nám úrokové sazby klesají, tak ceny dluhopisu musí růst. Chápete to? Tuto vazbu? Jo, jednoduchý. Naopak, samozřejmě, to máme pro pořádek, pokud nám úrokové sazby v ekonomice rostou a já mám 10% kupon, tak se musí stát prostě to, že ta cena dluhopisu bude tak dlouho klesat, až těch 10 000, které já nabízím, bude 15% z těch 95 652. To znamená, při 15% sazbách ten pětiletý bond s 10% kuponem bude stát 95 652 korun. Jo, opět, vidíte, že úrokové sazby jsou zcela klíčovým faktorem, který ovlivňuje cenu těchto finančních aktiv. Abyste viděli, že vám nekecám, tak tohle je vývoj sazeb v Americe. Opět, to je ten samý graf, co jsem ukazoval, je to ta bílá linka, jak klesaly postupně z těch nějakých 12-14% na ty 2%. A ten žlutý graf je právě indexovaná cena amerických dluhopisů a vidíte, že tam ta korelace prostě je negativní. To znamená, pokles úrokových sazeb opravdu znamená to,
že nám cena těch dluhopisů roste. Opět tady máme jeden velký problém, a to je ten, že ty sazby už jsou na těch svých rekordně nízkých úrovních, což v podstatě znamená, že cena těch dluhopisů nemůže už příliš růst. Tohle je nejdelší býčí trh na světě, 30 let nepřetržitě roste, tomu se nevyrovná vůbec nic. 30 let nám to aktivum roste, ale dnes jsme prostě v situaci, kdy už ten další růst tohoto aktiva fakticky není možný. On je možný, pokud ty sazby samozřejmě klesnou na 1% a tak dále, OK. Ale my začínáme dosahovat nějakého svého vrcholu a to je potřeba si uvědomovat, protože najednou rizika spojená s dluhopisy jsou mnohem větší, než byla v minulosti, protože zatímco ten prostor nahoru je velmi omezený, ty výnosy jsou velmi nízké, tak ten prostor dolů, ten je tady otevřený poměrně hodně a pokud by nám ty výnosy začaly stoupat v Americe, kdekoliv, tak najednou cena těch dluhopisů skutečně brutálním způsobem může klesnout a hodně lidí přijde o hodně peněz. Takže další aktivum, které je zcela zásadním způsobem ovlivněno, nebo jehož cena je zásadním způsobem ovlivněna úrokovou mírou. No a poslední z těch tří, řekněme, složek, které tvoří nějak jako portfolio většiny vašich domácností, vašich rodičů, prostě normálních lidí, ale i bank samozřejmě a hedžový fondů a tak dále, tak to jsou ceny nemovitostí. Nemovitosti, že jo, u normální rodiny je nemovitost jedna z největších investic, kterou jednorázově udělá za celý život. A i tady ta vazba na úrokové sazby je naprosto zásadní. Představte si, abych to zjednodušil, byt funguje v podstatě jako dluhopis. Máte nějakou cenu toho bytu, dejme to na pražské nějaké reálie, cena 3 miliony korun. A protože na ní můžete nalížet jako na jakoukoliv jinou investici, koupíte si byt, budete ho pronajímat, máte nějaký výnos, tak máme nějaké tržní nájemné, 12 000 korun, připomínám, to je jenom to, co jde tomu nájemci, těch poplatky za vodu a tak dále, to nás zajímá. Takže 12 000 korun dostaneme nájemné za měsíc, což dělá nějakých 144 000 korun za rok, což dělá nějakých 4,8% z té ceny ročně. To znamená, za takovýto byt představuje výnos 4,8% a ne 5%. A co se stane, když úroková míra, ta tržní úroková míra, najednou z těch 4 nebo z těch 5% klesne v ekonomice na třeba 2%. Jo, prostě centrální banka sníží sazby, najednou všechny ty úrokové sazby v ekonomice musí nějakým způsobem také klesnout. Aktiva, která nabízí vyšší sazby, jsou poptávána, jejich cena stoupá. No takže při zachování toho nájmu, řekněme, že ten nájem se nemění, tak prostě pokles úrokových sazeb musí zákonitě vést tomu, aby ta cena nemovitosti rostla tak vysoko, aby už nedávala při tomhletom nájmu 5%, ale za 2% výnos. Takže úplně stejný princip jako v případě dluhopisu. Opět, v případě, že nám ta úroková míra v ekonomice stoupá, při zachování nájmu musí cena bytu klesnout na takovou míru, aby nám dával ten nájem ne 5%, ale třeba 10% výnos. Takže tady ta vazba je rovněž úplně stejná. Samozřejmě u nemovitosti je problém s tím, že zatímco u dluhopisů máte vždycky fixní ten nájem, ten kupon, u nemovitosti tomu tak není, to znamená, ty složky se vyvíjejí relativně. Přesto ale obecně jde říci, že pokud nám sazby klesají, a protože jsme v inflačním prostředí, tak nám cena nemovitosti roste rychleji než cena nájmu. V deflačním prostředí se dá říci, že nám cena nemovitosti bude klesat rychleji než cena nájmu. Proto já tvrdím, že mnohem, a to je zase takový podle mého názoru blud, jo, že dneska, když jsou úrokové sazby na 2%, tak většina lidí se domnívá, že je ta nejlepší příležitost koupit si byt. Jo, což prostě není z mého pohledu pravda, protože podle mě je to ta nejhorší příležitost koupit si byt. Protože vy si sice kupujete levnou hypotéku, ale kupujete si také strašně drahou nemovitost. Jo. A navíc si kupujete riziko toho, že zatímco sazby nemůžou klesat, tak můžou růst a v momentě, kdy porostou, tak hodnota té nemovitosti se výrazným způsobem propadne. Naopak, pokud by v ekonomice byly 10% sazby, tak je skvělá příležitost vzít si hypotéku, protože s těmi 10% sazbami musí v ruku v ruce také výrazně relativně nižší cena nemovitosti. A s tou nemovitostí si kupujete riziko nebo šanci na to, poměrně velkou, že jakmile ty sazby začnou klesat, tak ta vaše investice začne vydělávat, protože ta nemovitost začne získávat na hodnotě. Takže tady máte znovu důkaz toho, že nebo jakým způsobem úrokové sazby jsou klíčové pro ocenění nemovitostí.
pro ocenění akcí, pro ocenění dluhopisů. Opravdu ten hlavní faktor v ekonomice. Tohle stačí v podstatě k tomu, abyste si mohli udělat nějaký obrázek o tom, co se vůbec děje, protože pokud vidíte trh, na kterém sazby klesají nebo jsou očekávány, že budou klesat, tak lze očekávat, že ceny těch kapitálových statků nám porostou a naopak. Tohle je bohužel věc, kterou si řada lidí neuvědomuje, protože vychází z nějakých historických dat, vychází z takových těch bludů, že nemovitosti nikdy neklesají, že akcie pořád rostou, že dluhopisy jsou bezpečné. A v ten moment se dostáváte do situace, kdy nejste absolutně diverzifikovaní. Jo? Většina lidí si myslí, že když má něco v penzijních fondech, něco v akciových a že má nějakou nemovitost, takže jsou diverzifikovaní. To je blbost. Jo? Nejsou prostě. Akorát oni to neví, protože za 30 let posledních, které jsme tady měli, prostě nebyl případ, že by nám ty úrokové sazby stouply. Ale my jsme jako všichni tady relativně mladí a chceme všichni sázet na to, že dalších 30 let, kolik mám roku, 60 budu mít, no, 60, dalších 30 let nám ty sazby nevzrostou. No já nevím, jak vy, ale já to rozhodně nejsem ochotný vsázet a já rozhodně chci být zajištěn proti momentu, kdy se třeba může stát to, že ty úrokové sazby vystoupají ne třeba na 4, na 5, ale třeba na 6, na 7%. A jakkoliv souhlasím s tím, že ekonomové by neměli predikovat, neměli by říkat, co bude v budoucnosti, tak si skutečně myslím, že sazby vzrostou a nebudou na těchto úrovních až do konce země, do konce světa. Prostě, jo. To si opravdu myslím, že je to vysoce pravděpodobné a riziko toho, že najednou v momentě, kdy ty sazby začnou stoupat, všechny tyto aktiva ztratí na své hodnotě poměrně výrazně, je docela velké. Tohle je věc, kterou podle mého názoru bychom měli brát v potaz a měli bychom se tomu nějakým způsobem snažit přizpůsobit, protože my víme, že v momentě, kdy nám ty sazby začnou stoupat, tak máme obrovský problém, který se dotkne úplně všech. Samozřejmě klíčovou otázkou je teď to, kdy nám ty sazby porostou a nakolik se dostanou. A tady se dostáváme z nějaké faktické roviny, kdy to, co jsem teď řekl, jako není úplně, nebo snadno zpochybnitelné, doufám, do roviny analytiků, kteří samozřejmě mají tu křišťálovou kouli a snaží se věštit. A já se o to snažit nebudu, protože to nedělám, ale my v podstatě máme pouze dva scénáře. Jeden je ten, že buď ty sazby výrazně vzrostou, anebo že ty sazby zůstanou na těch solidních úrovních, na těch nízkých, kde jsou dnes. Nejprve ten scénář, co by se teoreticky mohlo stát v případě, že nám ty sazby nějak výrazně vzrostou. Tohle je obrázek typického dlužníka, na to vysvětlím za chvilku, typického dlužníka dnešní doby. Tohle je graf ze stránek japonského ministerstva financí. A vysvětlím vám, o co jde. Ta osa je od roku 1975 až do roku 2013. Tady tenhle histogram. To je celková nominální výše zadlužení Japonska. Teďka je jakých 750 trilionů jenů. Ten růžový graf, jak klesá, tak je úroková míra, která Japonsko platí za své dluhy, průměrná. A ten černý graf je hodnota úrokových plateb. Jo? To znamená, vidíte, že zadlužení Japonsko rostlo, úrokové sazby postupně klesaly. A co je na tom grafu nejzajímavější je to, že i přesto, že to zadlužení Japonska od roku 2000 roste, pořád roste, tak ty úrokové platby až do roku 2008 v podstatě nepřetržitě klesaly. Jo, Japonsko platilo nějakých 11 trilionů jenů v roce 1997 na úrocích a i přesto, že se ten dluh v podstatě zdvojnásobil, tak v roce 2008 to bylo nějakých 7 trilionů jenů. Jo. To je důsledkem právě toho, že sice nominální výše dluhu byla stále vyšší, ale ta úroková sazba nám klesala. To znamená, výrazným způsobem ta země těžila z toho, že ty úrokové sazby klesaly, protože i přesto, že se zadlužovala, platila stále méně na úrocích. Každopádně my se dostáváme do velmi, velmi komplikované situace, kdy je logické, že ty sazby nemůžou dál klesnout, ale podívejte se, co nám začínají dělat ty úrokové platby. Ty nám začínají docela výrazně růst. A představte si, co by se stalo, kdyby ty sazby ještě vzrostly například, protože oni samozřejmě rostou teďka ty platby kvůli tomu, že se zvětšuje zadlužení. A teď si představte, že by ještě vyrostly ty sazby třeba z 1,2% na třeba 3%, 4%, 5%. Ta země by byla totálně vyřízená prostě, to by byl konec pro tu zemi. A měla by prostě dvojí volbu, buď zkrachuje a ty dluhy prostě kompletně vymaže, což by způsobilo obrovskou deflaci v té zemi, obrovský propad peněžní nabídky,
očištění toho systému, ale zároveň také dramatický pokles cen úplně všeho. No a nebo se ti politici prostě rozhodnou, že takhle pojedou dál a že veškerý ty rostoucí úrokové platby budou hradit tím, že si budou tisnout peníze. To je opět situace, tady není nic jakoby jinýho, jo? Prostě vy musíte udělat buď jedno, nemusíte udělat druhé, nic mezi tím momentálně neexistuje. Jo, pardon, existuje. Že by začali fakt šetřit, ale fakt jako brutálně šetřit, jo? Ale to by v konečném důsledku vedlo taky k deflaci a k tomu, že ta peněžní nabídka bude klesat, ale klesala by pomaleji než v případě toho totálního krachu. Takhle dnes vypadá situace v podstatě ve většině zemí. V Japonsku je extrém, já jsem záměrně vybral ten extrém. A nejsou to pouze země, jsou to také firmy, jsou to domácnosti. Tohle je obrázek typického dlužníka, který se stále víc zadlužoval, stále méně platil na úrocích, ale my se dnes dostáváme do bodu, kdy už tohle to není udržitelné. Jo? No a teď se musíte rozhodnout, jestli přijde ten default, přijde ta obrovská deflace, nebo bude pokračovat tady tenhle model a bude tady nějaká inflace. Nevím. Jo? Těžko říct, to nezávisí, to nemá nic společného s ekonomií, to nemá nic společného s teorií, to závisí na tom, jaký lidé rozhodují o těchto politikách, kdo je u moci, kdo není u moci. To prostě nejsme schopni, jo, přesně určit a budeme si muset počkat a uvidíme. Každopádně tohle nám říká, že je tady určitý problém. No a tady už jsem jenom krouček od toho, čím bych to chtěl celé uzavřít, a to je to, že přestože nevíme, jakým způsobem se všechno tohle do budoucna bude odvíjet, tak víme, že ten problém tady je a víme, že se pravděpodobně, pokud chceme být opravdu připraveni, chceme být diverzifikovaní, musíme připravit na obě dvě varianty a od toho by se mělo také odvíjet to, jakým způsobem budeme investovat, kam budeme dávat naše peníze a tak dále, protože jsou investice, které vás ochrání před inflací, jsou investice, které vás ochrání před deflací. Každopádně pokud jste jenom na té jedné straně břehu, což je naprostá většina lidí, to znamená akcie, dluhopisy, nemovitosti, tak máte hold smůlu. To je všechno, děkuju. A samozřejmě, jak bývá dobrou tradicí, tak se napiju a můžete se klidně na něco ptát, pokud máte nějaké otázky. Aspoň jednu. Když jste zmínil deflacický mix a jaký investice nás tady ochrání před tou. Já vás nechci jako tady nějak prostě nechci jako něco doporučovat nebo tak. Klasicky, jo. Rakušani milují zlato samozřejmě, takže zlato je pravděpodobně nejlepší investice, nebo jedna z těch dobrých investicí, drahé kovy a tak dále, protože tam máte výhodu toho, že v podstatě, pokud by skutečně pokračovala to znehodnocování měn, tak lidé budou hledat nějakou variantu, je pravděpodobné, že se vrátí k té staré, osvědčené, což by tomu aktivu pomáhalo. V případě nějaké větší deflace, logicky je to cash, jo, tam není moc na čím spekulovat, prostě pokud by byla nějaká velká deflace, tak by to sice byla katastrofa pro tu ekonomiku, ale bylo by to skvělá zpráva pro ty papírové měny, protože by najednou začaly výrazně získávat na hodnotě, ale připomínám, že ten cash by nesměl být uložený bance. Protože prostě ta banka může zkrachovat, vy nebudete mít nic, to znamená pod polštářem, jo. Rada, která se 50 let nevyplácela, absolutně, ale prostě jednou, ona se může začít znovu vyplácet v momentě, kdy bude nějaká vysoká deflace, jo. A pak různé deriváty, strategie, opční a tak dále, to už je složitější, to se můžeme třeba povolit potom. Ale tohle je úplně basic prostě věc, která, pokud máte tohle, tak máte nějakou jistotu, že nepřijdete o ten majetek, jo, že prostě nějak se to bude vyvažovat, což si myslím, že je docela dobrý, protože lidi nechtějí přijít o majetek, jo. Jak se tam je ten graf, který zahodnilo založení domácností firm a státu, končilo nějakýma 220% no. První část. Jo. Jasně. No, nebo tohle, nebo ten pohled. No. Vy jste říkal, že to v podstatě jako nemůže růst do nekonečna a že už to jakoby docela jako je limitující a mně přijde relativní, že 220% limitující. Že proč by nemohl být 300% limitový? Může, já souhlasím, jako já nevím, jo, co je ten limit, ale jako logicky je zřejmé, že prostě vy nemůžete se zadlužovat relativně k tomu, co jste schopni produkovat stále více, jo, o tom jde, to je ta, nejde jestli 200 nebo 300%, jo. Jasně, jako. Ale že si myslím, že to není žádná absolutní hodnota, že nemůže přejistat, je to velice relativní, že jakože to, že... No, takhle, jako absolutní hodnota. To určitě není, ale je jasný, že prostě pokud dneska se podíváte na domácnost, tam musí platit jídlo, školu, bla, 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 bla a hypotéku, jo? A
Pokud roste zadlužení té domácnosti, roste taky úroková platba. Jo? A nemůže ta domácnost platit neomezeně za tu hypotéku, protože pak by produkovala více, respektive méně, než splácí a dostane se do situace, kdy už se trvalo nejde. Jo? A do té situace v podstatě spějete v momentě, kdy najednou prostě ta míra zadlužení takhle výrazně narostla. Jo? A prostě ty sazby jsou na nízkých úrovních a teď, když se stoupnou, tak co ta domácnost bude dělat? Prostě, jo? Jo, já vím, že není žádná konkrétní hranice, neříkám, že to nemůže... No, vlastně, když by velikost toho splácení přesáhla velikost příjmu, tak to je absolutní moment. No, tak to už prostě asi dál nejde, jo. No. Jedině, že byste si něco zase dotiskli, že to už se bavíme o tom našem scénáři, prostě, jo. Víme, že třeba pro evropskou ekonomiku, když by vlastně velká míra dosáhla třeba komplexem, tak rovnácený daně by výnosy japonské, že? Dosáhnout po úrovni inflace, 2% inflace mají ten cíl, ale kdyby to dosáhli, tak budou celý daňový výnos platit za úroky za státní dluh, což je jako to je rozčílený vlastně, co to je absurdní, no. To je úplně absurdní, protože oni opravdu chtějí, oni nechtějí inflaci a chtějí tisnout peníze. Ale s tím se no. I ty vysoký úrokový míry, když no. Současně vysucali celý státní rozpočet na placení státního dluhu. Jo? To nedávám, oni vlastně zatím, co ty úrokový měny. Já mám takovou otázku, jako na druhou stranu, co těm státům brání? Dneska se ten vlastně státního dluhu, jako ten státní dluh vstoupit celý, pokud ty komerční banky na těch penězích, tak pěkně sedí jako do teďka, že do té ekonomiky se jich dostalo spojenou 18%. Není to vlastně ještě docela dobrý způsob, jak se z toho si státy dostanou, jako vstoupení toho. No, ono se to jakoby začíná dít ve stále větší míře a já si myslím, že se to bude dít i nadále, jo? Protože oni samozřejmě nemůžou říct, tak jako pojďme najednou prostě začneme tisnout úplně všechno a budeme vám dávat prostě peníze a zadlužujte se skrze jenom nás. Ale jako je vidět, jo, sám to řekl prostě, že prostě dřív kupovali 10%, a kupovali 30%, jo? A já si myslím, že jo, do budoucna, že tenhle trend prostě bude pokračovat, jo? Jakože... No. V tom pokračování konverzativního uvolňování, ale ten se skutečně může nakoupit 100% amerických dluhopisů, no? A demonetizovat celý státní dluh, jako... Ale teoreticky, pokud by opravdu tam seděli anděle a byli politici odpovědní a nějak jakoby schopní, tak teoreticky je monetizace dluhu lepší, než zadlužování se skrz bankovní sektor. Je to levnější, jo? Takže to jde, jo? Že samozřejmě tady je riziko, jo? Že prostě v momentě, kdy oni to budou skupovat, spustí to nějakou inflaci, ta inflace bude větší, teďka poroste cenová hladina, lidi budou chudnout, ty se naštvou, přijde nějaká revoluce, co bude pak. Jo? Takže jako, teoreticky to možný je, ale samozřejmě má to jistá rizika a to je ta, že začne chudnout ta střední třída a pak jako nevíš, co se může stát. Jo? Teď jsem četl článek V15, kde psali, že JNT banka vydělala v minulém roce 900 milionů korun a 700 milionů korun vydělala tím, že si půjčila od ECB za 1%, nakoupila státní dluhopisy slovenských za 3%. Jo? Takže se napákovala, měla půjčku za 1%, kupovala slovenské bondy za 3% a to bylo nějakých 80% jeho výnosu. Jo? To znamená, ty rezervy jsou dobré v tom, že prostě mají levné zdroje a také jsou samozřejmě dobré k tomu, že mají nějakou likviditu, protože mezibankovní to dneska už totálně nefunguje. Ty banky se nepůjčují mezi sebou, že si nedůvěřují, ale můžou si půjčovat, protože mají, nebo mají dostatek likvidity od centrální banky, případně nouze. To znamená, podle mě je ten obrovský přebytek likvidity, který v tom systému je, prostě nějakou pojistkou proti tomu, kdyby se náhodou něco stalo a ty banky potřebovaly peníze. Jo. A třeba v Evropě ten přebytek klesá docela výrazně teďka poslední dobou, protože v Americe roste. Pokud by Americe kleslo, tak v Evropě třeba bude růst zase. Já si myslím, že zatím ne, vole mě, já nevím, jo, nevím. Ale každopádně si myslím, že je potřeba rozlišit inflaci od hyperinflace,
Protože hyperinflace už je opravdu totálně pomatení smyslu, prostě, jo. Těch, to už je jako rezignace na cokoliv, prostě, jo. To už je opravdu, já si nemyslím, že ekonomové, kteří sedí v centrálních bankách, kteří radí politiku, by byli natolik hloupí, aby dopustili něco takového, co se třeba dělo v Zimbabwe, nebo třeba se to stane, já nevím, jo. Ale jako hyperinflace už je úplně jiná kategorie, kdy opravdu prostě se ty tiskárny rozjedou absolutně naplno a kdy jako už není žádná záklopka, žádná brzda prostě, jo. A to si myslím, že jako zatím snad pro Boha nehrozí, jo, ale jako nevím, jo, třeba v Americe, v Evropě si zvolí nějakého prostě magora a ten prostě bude ochotný to dělat a pak to přijde, ale jako to si bude muset ještě počkat. Zatím tomu nic nenasvědčuje. Jako já myslím tak, že co když ten dluh bude tak velký, že už prostě ani centrální banky nebudou mít peníze na to koupit ten dluh, že? No tak ty budou mít, jako kolik chtějí, můžou mít peněz, ale není tak velký hlavně, jo. No jasně, ale tím, že budou víc a víc těch peněz tisknout, aby větší a větší dluh mohli koupit, tak ty hyperinflace to stejně logicky podle mě směřuje. No, pokud by to mělo pouze pokryt nějaký, jakoby dluh státní, tak ten je třeba nějakých 10% prostě HDP, to není jako hyperinflace, to může být třeba nějaká zvýšená inflace, jo. Ale jako, abychom se dostali do bodu, kdy prostě, já nevím, no, já se přiznám, že nevím, jako já tam nejsem schopný odpovědět, jo. Jakože, já se domnívám, že něco takového momentálně nehrozí, ale jestli prostě přijde, já fakt nevím, jo, nevím. Tak asi jako podle mě jeden z, takhle, v 70. letech ta inflace byla do značné míry způsobená, a to zase není úplně jako peněžní fenomén, tím, že prostě, ropné embargo, cena ropy vyletěla hrozně nahoru a ty indexy CPI vystoupaly, jo. A každopádně to nebyla, řekněme, nějaká, to nebyla úplně jako peněžní inflace prostě, kterou by zavinila centrální banka tím, že by nějakým takovým strašným způsobem tiskla peníze. Ani míra zadlužení v minulosti nebyla tak vysoká, jak je dnes. Jo. Takže podle mého názoru jako tohle je mnohem větší problém než to, co třeba bylo v tom roce 1970, prostě v těch 70. letech. Jo. Kdy fakt jako nám ty indexy rostly zejména díky tomu, že prostě, jo, ropné embargo, cena ropy vyletěla nahoru, bylo potřeba zvýšit sazby, ty sazby vzrostly, pak ta inflace klesla. Každopádně ten dluh nebyl stále tak velký, jak je třeba dnes. Jo. Já si myslím, že to bylo trošku něco jiného. No, dneska pokud by to udělali, tak to je jako totální průšvih. Jo. To právě vyplývá z toho, že ta míra zadlužení je tak vysoká, jak dneska je. Jo. To prostě, to si vůbec nedokážu představit, co by se stalo, kdyby ty sazby byly na 10%. No. A to je jako jenom otázka toho, než se ty komerční banky dostanou nějaký silný impuls k tomu, aby ty peníze začaly koupit, protože vlastně nějakých 25% toho státního dluhu už je monetizované. Jenom prostě to čeká na to, než se ty komerční banky rozmyslí, že musí ty prachy dojít. No, jak je pustit? Oni můžou pustit v podstatě pouze skrz úvěrovou expanzi a tam momentálně není možná, protože nikdo si ty peníze nechce vzít. Jo. Takže kde je ten bod, kdy ty banky řeknou, teď to pustíme. Oni, proč by to dělali? Jako, jo? Tam jsou, pro ně jsou také velké rizika, protože ta míra výnosu, jaká v té ekonomice je relativně nízká, a hrozí to, že pokud by tam třeba ty peníze pustili a rostla úroková míra, tak najednou ty jejich aktiva začnou znehodnocovat. Takže oni jsou taky opatrné, protože vědí, že je zde riziko, protože při takto nízké úrokové míře můžou utrpět do budoucna nějaké ztráty. Jo? A navíc ani poptávka ze strany subjektů, domácností, firem, zadlužují se jenom státy. Ty banky hlavně kupují teďka státní dluhopisy, to se děje, jo? Ale to není o tom, že najednou si něco řeknou a řeknou si, teď pojďme tam ty peníze napumpovat. Prostě musí přijít nějaký impuls a ten jako nepřichází a pravděpodobně ani jako nepřijde, jo, v dohledné době. Jo. Takže tam budou tam prostě sedět ty peníze, budou v rezervách, budou si je tam držet a tam ještě nějakou funkci zůstanou. Jo. No, tak to se snaží, no, to je pravda. No. Takhle se aspoň snaží ty banky. No, každopádně ta míra jako růstu úvěru je dnes nějakých 2% a 1%, to je strašně málo porovnání s 10%. Hlavně těm bankám prostě nejvíc, co jim vyplatí, to je pro ně racionálně půjčovat peníze americké vládě. Takže to dělá. Půjčovat co? Peníze americké vládě.
No bondy, no, jasně, to dělají, to dělají v Evropě, to dělají všude, jo? Oni jo, souhlasím. Vidíš teď nějaký faktory, které by tlačily jako neodvratně ty úrokové míry nahoru? Nevidím. Nevidím, já nad tím jako dumám. Takhle, samozřejmě, to logicky můžou vzrůst, pokud ty centrální banky utáhnou tu likviditu, jo? To je, jenže to teďka třeba říkají, ale nemyslím si, že je to úplně realistické, aby třeba to dělali dlouhodobě nějak, jo? Můžou vzrůst, takže ta složka, řekněme, bezrizikové úrokové míry, kterou v podstatě určuje centrální banka, já si myslím, že se příliš asi nebude, protože ti centrální bankéři si jsou dobře vědomi toho, že pokud by zvýšili, tak všechny ty problémy s těma dluhama a tak dále můžou znovu přijít. Jo? Pak je tam ta riziková složka úrokové míry, která je závislá ne na té měnové politice, ale na tom, kde kdo je zvolený za politika, kde kdo krachuje, jaká je kde krize a tak dále. Jo? Příklad, pokud by v Itálii zvítězil ten Beppe Grillo, ten anarchista, a řekl vystupu z EU, tak ta bezriziková složka extrémně vzroste, jo, a ta centrální banka s tím neudělá skoro nic, jo, jako v ten moment. Takže tam třeba jsou nějaké rizika toho, že ty úrokové sazby můžou stoupnout, nějaké politické prostě vlivy a tak dále, ale jakože bych viděl nějaké riziko z hlediska té měnové politiky, tak jako to se přiznám, že teďka moc jako... Ale na druhou stranu zase jako ty úrokový míry teďka docela jako rostou silně, ačkoliv ten FED skupuje tím kvantitativním uvolňováním skoro všechno, no, vlastně s námi. No to rostou, protože on zároveň říká, že začne jakoby stahovat tu likviditu, že začne omezovat, že jo, nákupy. Se to všichni lekli a najednou ty míru dostou, ale pokud se lekne Fed toho, že se lekli oni a řekne, tak už jsou moc vysoko ty sazby, tak jako zase pojďme jako to snížit, pojďme tisnout zase víc, tak oni pravděpodobně asi zase můžou klesnout, že jo. Já nevím, co chtějí, já jim v hlavě nevím, ale... A hlavně podle mě to je jako nereálné, jo? Prostě protože když řeknou, že to zrušíme, tak logicky to znamená, že zrostou sazby. Jako pokud zrostou sazby, tak to logicky znamená, že bude problém s těma dluhama a tak dále a tak dále. Takže mě to nedává jakoby moc smysl, ale už jsme to viděli několikrát, že jo? Skončilo to první kolo, začalo druhé. Jo? Skončilo druhé, pak viděli, že to nefunguje, začalo třetí a skončí třetí a třeba čtvrté, jo? Jako nevím. Jo? A to mi dává jako největší smysl dneska. Tak jo, tak jestli je to všechno, tak vám děkuju za dotazy, děkuju za pozornost, za jednou.